Milí přátelé, drazí bratři a sestry, někdy mezi třetí a čtvrtou nedělí postní, tedy v tom uplynulém týdnu, se postní doba láme ve své polovině. Vstoupili jsme do druhé poloviny letošní postní doby. To znamená, Velikonoce se blíží. A možná právě proto tato neděle, ta čtvrtá neděle postní, nese v sobě jakýsi takový záchvěv, závan veselí a radosti. Jásej, vesel se, Jeruzaléme, budete nasyceni ze zdroje útěchy. To říká vstupní antifona této bohoslužby. Samozřejmě tím důvodem k jásotu, k radosti je ta blízkost Boží, kterou prožíváme při každém mši svaté. Důvodem k radosti a jásotu je ta blízkost Velikonoc, které se opravdu blíží, protože jsou to svátky naší spásy. Tím zdrojem útěchy a radosti pro nás je Kristovo vítězství nad smrtí, tak jak ho budeme už za 3 týdny o Velikonocích slavit. Radost z Hospodina, radost z Krista je naší silou. Pro nás ale dnes, teď a tady je tím důvodem k radosti, k oslavě také to 30. výročí založení Centra pro rodinu a sociální péči. Vzniklo před 30 let tak jako v jiných diecézích vlastně z pastorační potřeby, proto aby poskytovalo zázemí, podporu, oporu rodinám, aby ty rodiny doprovázelo. A tak jako všude jinde, před těmi 30 lety i u nás, ty začátky byly velice skromné a malé, ale 30 roků je dost dlouhá doba na to, aby se Centrum pro rodinu a sociální péči v té šíři svého působení rozrostlo do těch dnešních rozměrů. A tak se mohu domnívat, že nejenom vy, kteří jste tady teď v kostele svatého Václava, u vás vůbec nemám pochyb, ale vy, kteří jste třeba i doma u televizních obrazovek, jste se někdy s působením Centra pro rodinu setkali. Ať už jako mladí třeba na škole partnerství, nebo během své přípravy na manželství, nebo potom třeba později během manželských večerů, nejrůznějších přednášek a kurzů, třeba kurzu efektivního rodičovství, anebo potom třeba ještě o něco později na manželských setkáních, mediacích, anebo na aktivitách pro seniory, anebo třeba v rámci těch služeb střediska Výzva, které pomáhá rodinám s handicapovanými dětmi. A to všechno ještě není úplný výčet aktivit Centra pro rodinu, které poskytuje své služby, svou pomoc rodinám. A tak se vlastně snaží naplnit to, co říká papež František, že církev má být jakousi polní nemocnicí. Centrum se osvědčilo jako útočiště pro manželské páry v krizi a také pro rodiny v nejrůznějších těžkých nebo náročných situacích. A to znamená, že to není místo pro rodiny ideální, ale že chce doprovázet rodiny všechny. A chce je doprovázet na cestě k tomu ideálu. To znamená k žité lásce. K té lásce, která rodinu vytváří a spojuje. V biblických textech, které dneska dozněly, a to evangelium bylo krásné, i když poměrně dlouhé, byla především řeč o světle. To nám nemohlo uniknout. Ale ty biblické texty se nějakým způsobem dotýkají i rodiny, protože minimálně hlavní aktéři toho prvního čtení a evangelia z rodiny vycházejí, nebo je tam zmíněno to, že z té rodiny nějakým způsobem vyšly. Z té početné betlémské rodiny Jesseho, která má 8 chlapců,
o dívkách tady není zmínka, možná, že tam byly ještě nějaká děvčata, to znamená, že ta rodina byla opravdu početná, tak z této početné rodiny si Bůh volí skrze proroka Samuela mladíčkého pastýře Davida. Proto, aby ho pomazal za krále nad Izraelem. A ukazuje tímto pomazáním tohoto mladého chlapce, malého chlapce, že každý, i ten nejmenší, má v rodině své místo a že má v životě nějaké důležité poslání, nějaký důležitý úkol. A ze stejného betlémského rodu, potom o několik generací později, přijde na svět Kristus, který nás přivede do rodiny Božích dětí, do církve. A tady vidíme, jak má i v církvi ta rodina nezastupitelné, důležité místo jako prostor žité lásky, utváření vztahů a také předávání víry. A o tom už hovoří ten evangelní úryvek. Také je tady řeč o rodině, protože do rodiny s dospělým, handicapovaným, nevidomým synem přináší Kristus světlo víry. Ti rodiče úplně neví, jak se s tím mají vypořádat, ale ten syn vyzná víru. Řekne, ano, pane, věřím. A tímto světlem víry je potřeba i dnes osvěcovat cestu rodiny, i v té dnešní době. Podle Kristova příkladu je potřeba s velkým soucitem pečovat o ty rodiny, které jsou velmi křehké a zranitelné. A tak bych chtěl moc poděkovat Centru pro rodinu, že v tomto smyslu v těch uplynulých 30 letech plnilo, dneska plní a věřím, že dále bude plnit to své poslání, že bude pro rodiny světlem. Ta služba rodině je i po 30 letech stále potřebná, dokonce si dovolím říct, že je možná stále potřebnější. V mnohem bychom ji mohli přirovnat ke službě svatého Josefa. A tak bych chtěl také popřát k svátku všem Josefům. V kalendáři je svátek dneska, liturgicky ho budeme slavit zítra. Svatý Josef byl ochránce svaté rodiny. Říkáme, že mu Bůh svěřil to nejcennější, svého syna a jeho matku. Centrum pro rodinu chrání a podporuje v té dnešní době to nejcennější, rodinu. Tak, jak tomu vybízí papež František, když říká, podporujme rodinu, chraňme ji především, co narušuje její krásu a přistupujme k tomuto tajemství lásky s velikým úžasem, diskrétně a láskyplně. A přestože Centrum pro rodinu je vlastně neustále na cestě k rodinám a s rodinami, tak k té svojí službě potřebuje taky zázemí, potřebuje střechu nad hlavou. To současné sídlo dosluhuje a na jeho místě má být rozšířena lékařská fakulta Ostravské univerzity a tak Centrum pro rodinu čeká stěhování, které je velkou výzvou a šancí vybudovat pro centrum nový domov, ve kterém bude, doufáme, místo pro všechny. V nejbližších týdnech nebo měsících začne tedy rekonstrukce nového zázemí Centra pro rodinu tady v Ostravě, kousek od městské nemocnice. A přestože ta rekonstrukce má být financována z velké části z dotačních prostředků, tak je potřeba ji dofinancovat nějakou spoluúčastí ve výši 12 milionů korun přibližně. A tak vám budu všem vděčný, když během té dnešní sbírky u nás v diecézi a nebo třeba i prostřednictvím internetu do této sbírky na nové zázemí pro Centrum pro rodinu přispějete. A už teď vám chci za každý váš dar, jakýkoliv váš dar, opravdu poděkovat. Především a nejvíce bych chtěl ale poděkovat všem, kteří se na té
30leté cestě Centra pro rodinu a sociální péči podíleli. Jakýmkoliv způsobem. Někteří třeba jenom několik měsíců, někteří celá léta, nebo třeba i desítky let. Já bych chtěl opravdu poděkovat vám všem, kdo svou službou rodiny doprovázíte a budete doprovázet v této době i v těch dalších letech. Děkuji vám všem, kteří jste na cestě s rodinami, na cestě k rodinám a kteří v této cestě chcete dále pokračovat. Rád bych svěřil naše Centrum pro rodinu, všechny rodiny v naší diecézi a v naší zemi nebo kdekoliv jinde, mocné přímluvě svatého Josefa, ochránce svaté rodiny. A všem vám bych chtěl popřát požehnanou cestu k Velikonocům, k těm svátkům, které jsou vrcholem lásky, boží lásky k člověku. Ať i pro rodiny jsou tyto svátky novým impulzem, novou posilou na jejich cestě. Amen.